Čau lidi, já jsem Minecraft, já jsem dalšího videa, dneska budeme hrát náš server. A dneska budeme stavět tady tohle, takže můžeme jít na to. Bez mluvení teď úplně, že? Tady na toto na S-ko, tenhle blok nějaký, já nevím, tenhle červený, a tenhle červený třeba. A můžeme jít potom na to. Takže začneme ten S-kem, takže já nevím, třeba někde tady budem. Protože na vrchu to bude lepší, aby to hráči viděli. Takže tak. Jo, jinak toto je náš kanál, nášho serveru, takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho dejte. A i tak tohle video vyjde i na můj hlavní kanál, takže ono to je takhle. Takhle. Jo, v pohodě. Teď udělat ty kapky. To nevím, či udělám ze skla nebo tak nějak. Ne! Mě to spadlo. Jo, to je dobrý. Já si myslím, že tohle je celkem dobrý. To se mi povedlo. Teď musím jít na U. Vždycky dělám takhle dvojblokový, takhle mezi ten takový rozdíl. Učko už je trochu lepší. Teď jenom přidat takový takhle kapky. Teď ještě takhle čáru dělat. No, je to dobrý. Ještě ty toto, R, V, I, to je hnědý. Tohle hlína, tohle tráva. To bude nějaká takáto. Bude to asi zelené. No, lepší. Teď V, to budu dělat od vrchu. Raz, dva. I by mělo být vyprostřed a tam potom borůvka potom. Raz, dva. Počkat. Zas V, ale to už je bodový, to už bude snad toho. Tohle, vezmeme pár tohle a tohle. V. Survival A, sopeční A. Ten diamond block zavazí, to si děláš srandu. Je to. Máme ho posunutý. Teď to sopečný A, takzvaný. Tak já nevím, dáme sem. Ok, sopečný A máme takzvané. Teď půjdeme na L a pouštný L máme taky. Teď půjdeme na okolí, takže tamto. Tohle. To je odsud. Jak mě to seká. Aha, mě to píklo. Je už dobrý. Takhle myslím, že to nějaký je. Omega. Teď jakože nějak takhle. Potom takhle, tak. Takhle. A to dáme takhle. Takhle. A máme jedno srdíčko, kam to je dobré. Teď tam musíme dát nějak naklonné srdíčko, což já nevím vůbec jak to spravit.
To je podrem, ježiš, to vůbec nesedí. Možná trochu zmenšit. Máme hotový další srdíčko a to je v pohodě. Uděláme teď ty bobulky. To co je? To co jsem z toho spravil? Já jsem z krásných bobulek spravil toto. Lepší. Nechám to takhle teda, já to tady takhle nechám, mě to zajímá. Ale taky je to lepší. Vezmeme ještě tohle a ono je konec někde v úrovni. A tam jabko ještě, nebo jabko tam dávat nebudem. Slunko taky. Tak já si myslím, že jsem splnil svou úlohu, že jsem udělal logo Survive. Ze spoda to doufám, že jde vidět. Ale jo, jde. Možná to ještě před začátkem servera dám to. A vím, co udělám. Naposledy, kde jsem stál, tak dám sem tenhle blok, abyste viděli, kde jsem to předtím stál ve videu. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jen tak znamená, tak odbírá se do dalšího videa. Zase někde ahoj.